tohle video jsem nechtěl dělat. Ale prostě už to řeším tohle téma 3 roky a týká se okolo toho, jak Google, jak vlastně YouTube jsem přestal mít rád a proč víc z něj chci odejít. Tak je to hlavně kvůli tomu, že jinak ještě taková věc, pokud bych měl 1000 odběratelů zhruba do 5 let, tak bych možná ještě dál pak natáčel. Nebojte, jako mezi těma 5 rokama budu nějak natáčet třeba. A už to prostě nebude tak jedno video denně, ale bude to třeba jedno video, no spíš třeba jenom 3 videa do měsíce. Já chci ještě říct, zpátky k tomu Google, tak to, že Google od té doby, co převzal YouTube, je úplně blbej, ten YouTube, nejradši bych se z něj odstěhoval, takže odstěhoval, odhlásil. Vlastně jde o to, že ty musíte podepsat asi 5 různých věcí, a to je třeba GDPR, nebo aby se děti mohly dívat na vaše videa, ovšem, že tady ty věci já musím podepsat, protože jsem chudák. A vlastně takovýhle věci, pak se to ještě zhoršuje od té doby, že spousta mých lidí dostalo ban za to, že natáčeli o dětech a třeba to. To prostě je hrůze, o tom už jsem natočil jenom video. To je taky pak jiný, to vysvětluji v tom videu. Další věc, která je špatná, tak to, že dřív menší youtubeři, tak se z nich mohli stát klidně youtubeři, který pak měli 1 000 000 odběratel. Jako jsou většinou ty, na který se ty díváte, ale teď už pokud se uchytí nějaký odběratel jako já, i když já už jsem tady docela dlouho, já už jsem tady dokonce 4 roky. Jejda! To nevadí, toho si nevšimajte. Tak vlastně se děje o tom, že od té doby to prostě je úplně hrozný, proto já už hodně streamuji na Twitchi, na Twitch mi dejte radši odběry, jelikož tam já nestreamuju sice mají kafí, tam streamuji Xboxácký hry, jsou taky občas dobrý, ale prostě tam už mě spíš uvidíte než tady. Doby to řekl, že Twitch bude jenom volnější než YouTube. Poslední věc okolo YouTube tak je úplně nejhorší, a to, že pokud chcete mít kanál a nechcete, aby vám mazali videa, ne. Jelikož já svůj kanál mám 4 roky a najít u mě, myslím, že už je jenom jedno video, který je starý 4 roky, jelikož mě většina odmazali kvůli tomu, že jsou prejmit starý. To je taky věc, proč nebyl stream, protože mi to prostě zakázali. Další věc, kterou to chci říct tentokrát okolo jiných, tak mám i Instagram a takovýhle věci, na kterých teď se radši pohybuju. A fakt už asi se mi ani do toho nechci, když mi ta YouTube zakazuje všechno. A pokud je tady nějaký člověk, který vyráběl YouTube, tak už to radši neprodávejte Google, radši si to o nich kupte a dělejte jako, že tady to už nikdy nebylo, jelikož jinak přijdete o hodně lidi a já jsem jeden z těch prvních, o který možná nejdřív přijdete. A tady to je asi moje celé vyjádření k tomu všemu, co se teď děje. A pro lidi, který prostě chtěl bych dál pokračoval, tak určitě pište o komentáru, dávejte like, a to je asi tak všechno, co asi tak. Ale jak já říkám, já už ani nebudu moc natáčet, protože mě to štve. Ježišmarja, mě to vždycky furt crashne. A teď to je další věc, že já mám strašně starý telefon, ty budu mít novější. Máte čekat lepší rozlišení a takovýhle prkotiny a nevím, jestli vůbec tom budu mít k tomu přístup o všech hrách a jestli tam bude můj progres uložený. To je asi všechno, co bych tak řekl k tady tomu videu. Kdyby někdo chtěl podpořit, může mi dát klidně donate, ale no to už já nestojím, stejně si z toho ty zlí lidé z YouTube vezmu nějaký peníze, protože nechal proč ani. Protože já se chtějí vydělat na máhodnýma lidma. A teď to bude všechno pro tato video. Pokud by mi někdo chtěl dát ještě odběr nebo like, tak bych aspoň furt byl rád. Nebojte, jsem furt nedal z mýho přecelovzetí, že do roku 2021 chci mít
50 odběratel. Takže...